Nazdárek lidi, já jsem Grudil Nubu a vítám vás u našeho dalšího videa a dneska je to další díl z miniher a dnes jsme na serveru Survival Games a zahrajeme si opět Bed Wars a natáčím znova Bed Wars jen kvůli tomu, že vlastně minulé video byl Bed Wars part 1, ale bohužel ten druhý díl, teda, aby jsem dokončil tu mapu, což jsme teda vyhráli, ale já nemám to video, takže vám ho nemůžu pustit, tak kvůli tomu a teď to bude prostříhaný, ale bude celý. A tak no, takže a uvidíme se zatím ve hře a teda zatím čus. Tak už nám začíná teda hra, máme mapu Crystals, jsme v týmu, no, jakým jsme týmu? Žlutých. Jsme v týmu žlutých, jsou nás 4. Tohle mapu jsem ještě nehrál, to je asi nějaká nová, nebo nevím. No a vlastně tak tenhle takový začátek já tak nějak prostříhám, protože je zbytečné, abyste koukali na mě, jak tady čekám na bronzy a takhle. A takže se uvidíme, až budu mít aspoň nějaký ty základní věci. Tak teď čekáme na Irony teda a mezi tím, co já tady budu čekat, tak vám chci říct pár nových informací a tak jdeme na to. Takže první informace, teda tak ne informace první, ale prostě informace, že začínám znovu hodně natáčet s mým kamarádem Danny Čech. Budete mít určitě jeho teď odkaz je na jeho YouTube channel v popise videa. A takže se na ní koukněte, dejte mu odběr, like, jak chcete. A vlastně, když se vám bude jeho tvorba líbit. A začínám s ním zase opět docela dost natáčet, takže abyste to věděli. Druhá informace, začal jsem spolupracovat s jedním Minecraft studiem, který natáčí Minecraft, vlastně filmy, seriály a tak, je to úplně nový studio, takže kdyby se, co to je, proč to bere jenom on? No a vlastně tak, vlastně taky ten odkaz na tento studio budete mít v popisu videa, taky. A teda já tam začínám hrát, jak jsem už říkal, jsou úplně nový, takže tam nemají moc videí, což nevadí, ale tak hraju tam taky, abyste věděli jenom. A tak no, tak ještě počkám, to bylo tak nějak všechno. Mám nový skin, abyste viděli, a ten už by byl natrvalo tak nějak. A takže uvidíme se, až budeme mít zatím ty irony, tak zatím čus. Tak máme 7 ironů na chestplate, na triko, na nejlepší chestplate. Jak se to kouše, tak divný. V příštím díle, že už jsem si trochu upravil, jo, já jsem tady psal jednou, tak budeš vedit. Nevím, jestli to mám přesně napsaný správně, to je jedno, na grafiku. No, tak jsem mu napsal, že prostě bude ve videu, jsem mu napsal můj kanál. No, tak jsem mu to viděl. Tak. A jdu si koupit nejlepší to tričko, nebo chestplate prostě, říká. Vezmeme si bloky. Tak, doufám, že to dnes vyhrajím, doufám, že to nebude tak rychlý, jak předpokládám. Už natáčíme 3 minuty, no, aha, už, tak to ne. Tak už asi ne, jo, můžu na střed, super. Tak, že kdybychom měli goldíky, kouše se to, sakryš. Tady na tom středu se to vždycky kouše, tak to se nedivte, nebo u mě se to vždycky kouše. Ne, au. Tohle iron je super. Já chci udělat jednu, jestli znáte prostě Lucky Block tu taktiku, že prostě budu s Lucky Blockama. Takže tak. Korumpář, no, ten spotřeboval. Takže se korumpáč. No, tady to nechci. A teda, jo, modrá, ježiš. Útočím. Teď se počkám ještě na 3 goldy teda.
teda 2, teď jeden už. No, vidíš, žádnej. Aby jsme si koupili meč level 3. No. Já to dám sem takhle. No a zase kousek prostříhám a teď to zase prostříhnu trochu a až budu mít trochu lepší věci, tak tady se uvidíme. Bohužel nám zničili postel teďkon. Já když jsem nakupoval, což jsem si toho nevšiml, tak jsem běžel hned. No nikdo nezastavil bohužel postel, no jo. Tak s tím jsem tak trochu nepočítala, tak nevadí. Zkusíme i taktiku, že půjdeme na střed s těma, jak se jmenuje, s Matildama vlastně, že oni před nimi přece jenom všichni říkají, protože přece jenom jsou dost silný. Co si budeme povídat? No, tady má nejkumpáč, no tak kousek popoběhnu a ozvu se vám ze středu. Koupil jsem si ještě v rychlosti Lucky Block, chci jenom vědět, co dostanu. Healing třeba není špatný. Tak, ale jdeme na střed, teda teď už se vám uzvu. Tak jsme na středu, no tady se to prostě odpouše, s tím já nic neudělám, a jo, udělám. Pozor. Max, máme zelené. Jo, zkus. Nech mě, ne, prosím, ne, nezabijejte. Oni mě zabili, no. To moc dlouhý video nebylo. Jsem měl použít, já jsem zapomněl ty Matildy vyjít. No. Tak nevím, no, to nevadí. Takže natáčíme už 7 minutek. No tak já to chci udělat jenom jeden díl.